Jasně, no. To jsem si říkal. Mm-hmm. Tak se vytává, že toho plac na druhej. Asi mě to počítávalo. Já se to tam jdu domů do ruky, tak jak zrovna asi mě. Taky. No. No, nádeš. Ty děláš si jen duch. Ne. Co? Já si jen to poškrábalo. Poškrábalo? No, nádeš. Je to tady hodně aktivní, jo. Já jsem to dělal na tým, Teď je to tady pěkně aktivní všechno. Já přepnu s vámi na normální režim, abyste to viděli. Že to tady všechno svítí a bliká, jo. Hele, ty sráči. Přijde tu kněz, vysvětí všechno od kouta do kouta a ty půjdeš tam, kam patříš. A ten zvláně, kdyby to někdo chodil prostě. To je všechno skutí, aktivní. No. Že je dupání jako člověk, no, že jo? No, no. Teď je to tady hodně aktivní, sami vidíte, všechno tady svítí, bliká. Jako opravdu je to tady hodně aktivní. Tak fajn, budeme volat pana pastora a to všechno tady vysvítí. Ale já bych byl prostě pojel ještě nahoru. Jo. Myslím, můžeme teda, protože tady to je opravdu hodně aktivní. Ty jsi všechno do toho dělí, mě to hrozně pálí, ale hrozně je to. A to jdeme nahoru, teda? To bylo dupání. A to nedělá kočka, ale to tam říká, že to dělá kočka. To nedělá kočka. To je dupání od někoho. Ale jsou zase takhle cinkání, jak jsou zacinkala, jak jsou ty skleničky. Zkusme toho ty strmy. Jo, tady vaka, jo. Tak jdeme po takových hrozně prudkých schodech. Já posvítím, no, až budu nahoře. Tady nemusíme. Já vím, ale až to budu mít. No jo, jasně. Chodně mě. Co ta skříň, kolik si jedinu? Ne, já svítím ještě tady. Mám na nohy, víš? To byla tady ta skříňka, kterou chceme zaplatit. Sama? Sama. No, tady, to je divný pocit, že jo, tady teďka. Hodně divný pocit. To člověk na hrudi mám teďka. No, já taky. Já taky, no. No, no, no. To jsem chtěl. Divný pocit. Mně říkali, že tady umřela babička. Dole. Dole, dole umřela, dole, no. Ale pojďme k té skříni, jo, sváně, se podívat. To je hnedka za rohem. Tady hnedka za rohem na levo je skříň. To je baba otevřená. Otevřená. Je, jo. Je, my jsme zavřeli. Jsme je zavírali. Ale dívej se, jak je otevřená, Jirko. No, skříň jsme zavírali a zase je otevřená. Ale to byla ta rána znovu. Kus. No, je, no. Zaprý, nevypla jsem to nějak. Ne, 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 to jsme nezapný, ale to. Vidím, ale je to v pohodě, dobrý je to. No, no, no. Počkej, to, to skříň zavřeme. To já jsem ji zavíral osobně, tu skříň. Pořádně to, co?
Ale ne takhle až. Takhle byla, my jsme odcházeli. Takhle byla, no. A zase přišel pán, že byla velká rána. Tak co jsi udělal ty, tu skříň? Uděláš to znovu, prosím. Otevřeš tu skříň. My se otočíme zády, abychom tě neviděli. Jsme otočení, taky. Prosím, otevře skříň, jo, jestli můžeš. My se nekoukáme. Otev se skříň. Co? Ne. Tak co, budeš s náma komunikovat? Proto vzíš tu skříň znovu? Dáváš tam něco najevo? Dáme, ještě počkej. Otevři tu skříň a my se nebudeme koukat, jo? Budeme stát takhle pohromadě všichni. Co to bylo? Kočka. To bylo jak kočka. Ale ten krám byl u postele, ne? Ale to bylo u postele, jako kdyby někdo koukl do postele. Kočka je tam. A dílej, jak kouká. On nepovolal ten krém, nespojal ten krém. Asi jo. Ale on tady dal ten krém, co mi asi jo. Já ještě jednou, prosím. Kočka se mi nevěděl, ten tam byl. Když se podívám přes to kukátko, mám tam něco vidět nebo ne? Ano. Ano. Viděla jsi? Jo, takhle. A jak někdo šel takhle? Přes to kukátko je vidět, no. Je vidět, no. Ale musí se rozsvítit laser, aby byla aktivní. Ale nevím, jestli to třeba nebylo jenom... Tak se něco bylo. Já mám ještě krásný laser. Tady dvě. Zase? Tady je takové dvě. Jedno. Tohle je čerstvý, no, Kači, tohle si asi možná udělal sama, ale tohle ne. Zase? No nic, jdeme pryč. Jdeme pryč, ale už to takhle slabší bylo. Je to slabší, a jak to se přišli, to bylo docela aktivní. Tam byla asi kočka zbrhlá. Víte, tam možná, byla. No, to je možná. Je to pravdě. To zase nemůžeme brát, že tady je to. Něco paranormálního.